Thank you.
Do který byly zapojeny věci z počítače, tak tu máme, už jasně. Roztrojku, no jasně, to je jasný. Máš všechno, roztrojku, počítač, káble k tomu. A to je prostě jo, dobré. Kávo. Počkej. Jo, přeš tam? Jo. Tomi? Halo, kde je brousič na nůž? Tady mám napsaný.
video.